Tohle video mělo vlastně vypadat úplně jinak, ale vzhledem tomu, že jsme nějak nestíhali, tak to bude o nás. Píše se den, no teda spíš rok, protože přesně si fakt nepamatujeme, a to rok 2009, kdy jsme se poznali. Dva mladý ocasové ze základky, dohromady jsme se dali na tělocviku, protože to byla jediná společná výuka. Jej, už teďka mi ten dubbing přijde nudnej, takže přejdu o pár let dál. Dnes je to už 6 let, co společně tvoříme videa. Je teda pravda, že aktivně něco málo přes 2 roky. Je totiž strašně těžký se scházet vzhledem k tomu, že oba máme odlišné záliby a další priority. Krom teda natáčení, výletění za dobrodružstvím a důležitý je pivo, co nás spojuje momentálně asi nejvíc, i přesto, že já většinou čapnu toho levnějšího kouska, teda spíš jen to, co je ve slivě, protože mi přijde fajn šetřit. A Marty, ten se asi nebojí tam prdnout Heinekena i za 40 z benzíny. Zase jsem se nechal unést tou alkoholovou atmosférou, tudíž přejdu k tomu hlavnímu. Já jsem Kuba, pro ty, co nevědí, rád jezdím na kole, mám rád pivo, ale v poslední době už ne tolik jako dříve, kdy mi stačilo smočit rty v pěně a hned mi to naběhlo, jak raní stolice po kafi. Dále mě převážně baví postprodukce videí, když se mi podaří se k tomu dokopat. Tohle je zase Marty, od křestního jména k němu sedí slovo karty, ale ty mu moc nejedou, rozhodně ne tolik jako pivko a ten vohlodanej preclík, co pokaždý čapne v Kauflandu a přižvikuje ho celý den za volantem v autě. Hodně ho baví řádit v ulicích, říká, že je to sranda, dokud čvestky, tím myslím policajti, ho nenatáhnou na Masaryka za rychlost. Společně tvoříme zábavná videa, alespoň si to myslíme, protože pokaždý, když se sejdeme s filákama ve studiu, tak se nad tím slušně zasmějeme. Nutno dodat, že teda pokaždý, když náma protečou alespoň třilem či se značením kozel. Dokumentujeme si život, konkrétně když jde o nějakou akci, ať je to výlet za kámošema, kteří jsou trošku zdaleka, anebo jen okounět do jiných měst. Dále tvoříme i menší filmy, který občas zavání prasárnama, no jakože teda úplně pokaždý. Takže to teda sleduj jen pokud nemáš nikoho doma, stejně tak jak když projíždíš stránky, na který se může až v 18 letech. Jakoby jinak jsme fajn dvojka, která rozhodně videa dělá jinak než ostatní. Tím nemyslím, že bychom to točili na film a stříhali kuchyňskýma nůžkama, ale to, že se to snažíme dělat prostě líp. Tak jo, jako přiznám, děláme si tu trošku reklamu. Říkáme si Ere Movie, jo a prosím, nechtějte, abych vám vysvětloval, co to znamená. Pokud se nás rozhodneš sledovat, tak tady máš i Facebook, no a vlastně Instagram. Mějte se líp než my a čau.